jedu z věží z domu ven. V přírodě už léta nežijím, ještě že mám aspoň ročí. Kávu si dopíním a hrnek odkládám, tu sárnu na záda dám. Na vandr vyrážím, ložnici zamávám a loďí otvírám. Nejlepší trem začínám rozbíjíkem a vzpomínám. Balkónovej tramping, na to nemusíš bejt in. Stačí malej kinedrill a zbytek zvládne drill. Muškátů ve stínu, deku svou rozvinu a z klandru utírám prach. K večeru ze čpernu pivo si vyberu, s myslím, co nemám strach. Malinký hryl, řeřavý, chce to jen víc zábavy. A tak volám nazdar, bratře, do tábora v pátý patře. Zaskočte na podlah. Která je známější jako zpověď, ale úplně asi nejznámější jako kotva. Možme? Možme. Můj život podle lodních řádů běží. Od mého dětství Johnny Whisky jsem na jménu mém už dávno nezáleží. Jazz vezmi kdo a z kterých výsky jsem. Jsem stará rezem zasliněná kotva, otřené lano, a kol
chlap, který umí podepsat se sotva. A z něhož věčně pátne alkohol. A na rodinu tážete se zkrátka. Jsem dítě lásky, otec jižní kříž. A Pacifik je, pane, moje matka. A noční tajfun Kotr, Johnny Smith. S hornovým misem říkáme si kraše. Kde jakej přístav všude ženu má. Jsem na jménu mém už dávno nezáleží. Já z vás mi kdo a z které výzky jsem. Rozloučíme se s vámi trochu jinou písní, než kterou jsme nahlásili předem, protože nám nedorazila harfa. Ne, myslíme, že tahle píseň je něco lepší nakonec, než ta původně plánovaná. Ono, jak se to škrtalo z těch 4 na 3, tak jsme si to škrtli jinak, než jsme chtěli. A je to píseň s lákavým názvem To bylo tak, což je... Trampská detektivka z prostředí mexické Sonory. Říkám to předem, protože i když v tom textu ta Sonora je, tak prý mi není rozumět, tak abyste viděli, tak Sonora. Tiše spá, kondoři se nad kořistí svorně pobyli. Esteban si naposledy přebucuje velorář a v ranní brýze za svou kratochvílí popílí. Malý komes svoji kaši kukuřičnou spuc, k tomu se ho zvelí křik a pak suc. Všichni se ptají, kde je Esteban a co to bylo za hlubu.
čelo. Nad sonorou éter, slunka žár se hříší, policejní komisař se dává do díla. Záhy začne zdárně pátrat v pudinkové díži a již ví, že mrtvola sama nebyla. Malý Gomez kaši vykrk ani nekvikl, když vytáhli z ní, že bicykl. Aj, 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 esta Esteban. Aj, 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 esta Esteban. Komisař s tím nedělal žádný caviky, zvlášť když u Estrely našel učebnici fyziky. A za kadry šou pešmahem plénu pravil pak, občané mí, to bylo tak. Esteban jezdíval tajně po ránu na bicyklu po budinku za domů a domů. Estrela mu za to chtěla dát do šimpánu, nežli jí žárlivost hodla i neuřád. Jak jel po budinku, křikla Gomez, kaši stůc, Esteban stuch. A budink ho vcuc. Aj, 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 se aj do Esteban. Aj, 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 se aj do Esteban. Tak může tato píseň mít i vážné poučení. Má-li býti tu ten příběh snadno k uvěření, musíš přijmout pudink jako fakt. Aj, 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 donde está Esteban. Když jak na to koukám, to už je třetí a ne poslední. Je opět z Prahy, ona ta Praha je velká, je to takový hnízdo muzikantů. Samozřejmě hned za Pardubicema, Brnem a dalšíma 128 městama v České republice. Tak další kapela je taky z Prahy a je to Satisfakce. Tak veřejně za pořadatelskou službu se omlouvám kapele Satisfakce. Satisfakce s měkkým i pod. Vznikl tady nějaký problém, rozdíl mezi měkkým a tvrdým. Jediný, kdo to pochopil, byl tam je Šakal. Ano, rozdíl mezi měkkým a tvrdým i je velký. Tak, pochopil, došlo to, dobře. Jsme rádi. Takže Satisfakce s krátkým někým nastoupí za chvilku na pódium. A bude to předposlední kapela prvního předkola. Kdo nám tady zatím hrál? První byla kapela Heureka, pak byli Kojoti, po nich Co dům dál, Soubrak, Mňau Mňau Band, Archa, THS Brzdaři, před chvilkou dohrál Modrý Lem a teď se nastupuje a připravuje se kapela Satisfakce. Teď poslechli jste mě dobře?
co jsem tady říkal před pár hodinama. Výborně. No, aspoň někdo, když to nebylo na mě. Kde jsme si řekli, že se sejdeme poslední víkend září? Nahlás. Tak, do Úhledek. Já už jsem si to napsal. Takže pokud chcete, upřesníme si klidně i čas. Já bych to za sebe viděl ve 2 hodiny po obědě, co? Koukal jsem do otevřecího kalendáře, mají otevřeno, takže by to šlo, co? Šlo by to. Určitě by to šlo, takže místo potlachu si uděláme výpravu do Dludleb. Nezapomeňte. Já se domluvím tamhle s vyhazovačema a každý, kdo odteď bude odcházet, Španěl, ten ho pečlivě prověří a zkontroluje, jestli to máte zapsaný, jo? A kdo to nebude mít zapsaný, tak se těšte, víte? Ne, já nejsem slušný. Co jsem pro... Co pusinkovatej jsem, jo? Drž tuto. Cože? Hele, tohle je mezi náma dvouma, to sem netahej teďka. Já jsem mu ukázal, že má v bráně skulinku, kde se dá jednoduše dostat bez placení a on je teďka na mě nakrknutý, víte? Ale i tak je na mě nakrknutý. A nejsem, zase kecám. Takovýhle lidi mám rád. Stejně tě mám rád. Bez ani je to také přizná. Hele, tam na tebe někdo čeká. Ne, takže v každém případě počítejte si, kde se sejdeme v těch Dludlebách, ani nevím, jak je to správně. Ve 2 hodiny v Dludlebách. Tak v sobotu 30. září to vychází, jestli se nepletu. To bude mít Fred radost, tam nás bude paráda. Takže si tam uděláme takový ten náš potlach. Satisfakce, jak jste na tom? Už se připravujeme. Výborně. Takže připomenu, po satisfakci bude ještě jedna kapela, pak dáme pauzičku na oběd, naplníme bříška, bude nám všem dobře a v 1 hodinu budeme tady dál pokračovat druhým předkolem a další porci 11 kapel. Co jméno kapely, to pomalu legenda, bych tak řekl. Slyším zvuky, takže asi už budeme ladit, připravovat, zvučit. Tam něco bručí. Už to nebručí. Už to zase bručí. Co bych ještě tak řekl zajímavého? Mám něco mluvit, nebo necháme kapelu? Kapela! Španěli mlč. Tak necháme kapelu, dobře. Takže připravíme kapelu, aby měla prostor, aby byla krásně nazvučená. Přestalo jim to bručet. Dětku. Bručet. Satisfakce z Prahy.
Ale je mladej, pravdě to jako zásadně osobní, ne, rozhodně. Proto tě mladej utrvá, oni nás přijdeš sami. Ahoj! Raz, dva, tři, hej, hej! Jedna, dva, tři, čtyři. Krásně se slyším. Já bych chtěla všechny pozdravit a děkujeme za pozvání. Ahoj. Jedna, dva, jo, já se slyším taky dobře. Ahoj kamarádi, my jsme kapela Satisfakce z Prahy. Si tady nebudeme moc nějaký proslovy řešit, je málo času, hodně kapel, takže rovnou začneme. První písnička bude písnička soutěžní do 50. let. Bude to písnička Trampové piráti od Jezy včeličky. Let's go.
14krát. Další písnička bude písnička od Mikyho Rivoli, Jarní kurýr. My k ní máme takový speciální vztah, protože je to vlastně první písnička, co jsme spolu pořádně hráli, nacvičili. Tak ji zkusme. Dunění, kopí večer. Je to písnička od Vabyho Rivoli, vlastně je a není, je to vlastně jeho poslední písnička, kterou jenom rozepsal a dokončil ji Freddy Schubert. A je to písnička Kytary do naha. Zas hledáš místu řád, dočívat. Flamendrák lesklé koleje tě vedou jak pár opratí a i když rozum radí navrátit se zpět jen pověsli a návratí jednou se karta obrátí a pak dostaví ve stanici syn ve stanici písničkový syn dáme si sraz písničkovým světě. Nejpáků, sejdem se před hospodou v písničkovým světě. Houslovým špermákem otevřeme vchod, setřem z čela pot, vláto s tou hlavý pot, svíknem i tady do nám, budem rád jak po život. Svíknem i tady do nám, budem rád jak po život. Zas tě to táhne do nesnávy,
knize čuplí další list. Máš v očích jenom dál a nic víc. A v zadní kapse mapu světa bez hranic. Jen odjezdy a návraty, jednou se karta obrátí, až se sejdou hlapásy leštvých kolejnic. Až se sejdou hlapásy leštvých kolejnic. Dáme si sraz písničkovým světě, který duní polapu nočního vlaku. V pátek večer v písničkovým světě, kde poletujou nejnadivnej ptáků. Sejdem se před hospodou v písničkovým světě, houslovým šperhákem otevřeme vchod. Tady do nám bude hrát jako život. Svíknem kytary do nám bude hrát jako život.